Ahoj nevěsto, ahoj ženichu, je tady další epizoda svatebního podcastu Desart.cz, podcastu pro nevěsty. Dneska tu máme příjemný, hoci tady na stole nemáme jídlo, ale budeme se o jídle bavit. Máme tady Honzu Řepu, ahoj. Ahoj Máro. A vidíte správně, má tady posilu a není z cateringu, je to svatební koordinátorka ze svatební agentury Pro lásku. Yes. Já jsem dobrý. Ahoj. Dobrá práce. Můžu ti zatleskat. Já mám takovou společnou otázku pro vás oba. Proč svatby? Začnu u Teresky. Hele, byl to takový ten holčičkovský sen, který se trošku proměnil v noční můru. Ne, samozřejmě. Od té reality to mělo dost daleko, ty moje snové představy samozřejmě, ale... A snový svatby děláš, jo? To je pravda. Ale byl to vlastně už jako v náctiletým asi mém světě, to byla nějaká vize toho, že by to vlastně jako do budoucna mohlo být něco, co bych opravdu jako chtěla dělat. A hlavně jsem k tomu inklinovala. Vlastně taková ta organizace pro mě byla velice přirozená. Už jako od školy, od Gimplu, takový to bylo vždycky, to v pohodě, to vyřeší Tereza. Já jsem byla na 8letém Gimplu. Po prvních 3 letech, následujících 5 už všechno řešila jenom Tereza. Prostě z dalších 30 spolužáků nikdo nehnul ani prstem. Ať se jednalo úplně o cokoliv, končím maturiťákem takovou jako velkou první, řekněme, akcí. Takže svatby pro mě byly nějaký přirozený tak jako přerod. Já jsem začínala nejdřív v hotelu, pak v cateringu a pak vlastně pro mě jako začít dělat svatby, protože jsem měla to know-how, potkávala jsem ty lidi, tak to byl jenom prostě přirozený vývoj. Uh-huh. A ty, Honzi? No, já jsem ke svatbám přišel trošku později, protože vždycky jsem říkal, že v rámci cateringu jsou to moje nejoblíbenější akce, kde poznáš prostě jako širokou škálu vlastně těch hostů, že vidíš toho dědečka, tatínka, syna, vnuka, všichni jsou stejní, všichni se podobně hejbají, všichni podobně mluví. A ta svatba je taková jakoby delší akce toho cateringu, že si můžeš opravdu ty hosty pořádně užít. Jo, takže můžu říct, že pořádně jako svatbám jsem se začal věnovat až po covidu, protože tam byl velký útlum vlastně jako ve firemních věcech a i když jako dělám catering dlouho, tak jsme se trochu jako firma profilovali. Takže můj nástup je teďka jako pozdější, ale o to jako se snažím si vybrat ty správné partnery a jako jiné. Ať to jsou lokace, zajímavé místa, které nám přivádí vlastně jako nějaké zajímavé klienty a můžeme dělat jako svatby jako sen. Andrejka mi tady pomohla ze Svatby.cz, což vlastně partner tohoto pořadu, s otázkama, které budou překvapení pro mě. To je výborně. A to jsem rád, že nebudou překvapení pro nás. Bude to autentický. Top jídlo svatbu podle vás tebe. Já to budu asi číst. Chtěla by to nějaký trend, takže máš to překladatel. Jako, třeba je to jako nějakou jinou řečí, takže jako... Je to heslovitě, takže top jídlo na svatbu podle tebe. Podle tebe a podle dáma tebe. Začíná první asi, ne? Necháme Terku. Já začnu. No, Řepánkovic, my jim říkáme řepánci, to jsou ještě řepánci, jejich svíčková. Jakože babička to poslouchat nebude, takže to tady můžu říct, jo. Ale tak máme každopádně všichni naučené takový to, že prostě svíčková od babičky je ta nejlepší. Tom se asi shodneme. Ale když neznáte řepánky, tak to můžete říkat. V té době, co znáte řepánky, tak už to nikdy neřeknete. Takže já teda osobně na svatbě svíčkovou fakt nemám ráda. No, přijde mi to těžké jídlo, zabije to půlku těch hostů, ale jakoby tady jejich svíčková je fakt boží. Takže od té doby, co se známe, tak když se všichni rozhodou o tom pro svíčkovou, tak říkám, tak jo, s řepánkama můžeme, teda jinak vybíráme něco jiného. Okay. A pro řepánky? No hele, jako já říkám jednu věc, jo. Na jedničku umí Pán Bůh. Na 2 náš šéfkuchař. Já jsem takovou teda v pozice jako majitel kuchař, ale mám skvělého šéfkuchaře, takže jako prostřednictvím jakoby Romana, jako našeho šéfkuchaře, je to opravdu něco nadpozemského. Jo? Takže, ta svíčková. Ta svíčková. Takže jako na 2 on, na jedničku Pán Bůh, na 2 on. A na 3 můžu říct ty nejlepší z nás. Takže tam bych se mohl kategorizovat já. A o tom samozřejmě ty maminky a babičky. Jako, jo, protože ty tam musíš... Babička je až 4. jo? No 3. Jako... Ale to nebude poslouchat. Jo, okay. musíš jít jako dát do té kategorie prostě jako ty nejlepší z nás. Okay. Víš, takže jako...
Ale jako kromě té svíčkové, která opravdu jako válcuje, jo, kdy pořád, jako nejenom tady, jako třeba, protože spolupracujeme se spoustou agentur, ale i jednotlivců, kteří si nás prostě jako najímají, tak je to taková věc, kterou slyšíš, že chceme tradiční. Pokud je to jakoby servírovanou hostinou, tak 80% prostě všichni chtějí knedlíčková, polévka, svíčková. Okay. Jo, pak je tady otázka toho, že jsou i lidi, kteří nejedí maso, takže dělali jsme nějaké zajímavé, třeba děláme karotkový krém s kokosovým mlékem nebo dýňové sufle i jako na hlavní chod. Bezlepkový knedlíky svíčkové? Bezlepkové knedlíky moc ne, svíčkové. Okay. Jako prostě to už radši uděláme nějaké bezlepkové jídlo, uděláme nějaké dobré pyré, jo, můžeš udělat třeba celerové bravorové pyré, k tomu líčka, jo, nebo... Já mám hlad. To se občas stává, jako, pokud hovoříme o jídle. Ale nebo je tam to spíš nějaká alternativa nějakého stejku, jo, kdy třeba jako nějaký dobrý stejček, ať už třeba hovězí, právě zase může být třeba gratinovaný brambor, nebo může být právě nějaké pyré, nebo třeba panenka. Hodně lidí nemají, nebo se bojí prostě toho hovězího, že protože není vždycky úplně samozřejmě jednoduché v každém místě to udělat tak, aby bylo všechno médium, ale umíme to samozřejmě, je to trošku otázka nadčasování a pak se nesmí courat jakoby v uvozovkách moc proslovy a jiné, protože pokud tohle se zdrží, tak samozřejmě ten timing je trošku těžší. Ta panenka je v tu chvíli třeba jednodušší a panenka třeba s hráškovým pyré, pepřovou máčkou je taky jako hodně jako oblíbená, pokud teda jako se zbavíme těch 80% té svíčkové. Ale máme i svatby vlastně společnou, teďka v květnu nás čeká, kdy nevěsta na začátku řekla, že striktně svíčkovou v žádném případě neexistuje, prostě jakože nechci svíčkovou, chci rozhodně něco jiného, vymýšleli jsme varianty, ale pak ochutnala svíčkovou a je to svíčková. Jako takže děláte ochutnávky. Děláme ochutnávky, no. Děláme ochutnávky právě. Ty musíš z toho taky něco mít, jako já, chápeš? To je pravda. Co já furt budu do toho jenom koukat a číst ty nabídky, tak jako ježiš, chci si ochutnat. Je to jako trendem podle mě i poslední doby, kdy jako ty svatební ochutnávky dají úvod prostě těm lidem se s námi seznámit, jako, kde se můžeme představit, profilujeme se buď to jakoby nějakou univerzální nabídkou, pokud nemají vlastně jakoby už dané menu, anebo samozřejmě přizpůsobujeme se jim v rámci jejich daného menu. Půjdu teďka po pořadě. Nevěsta řeší catering. Řeší, jestli to bude servírovaná nebo raut. Děláte i rauty? Ano. Jako děláme všechno, začínáš teda, jako když bych to měl připodobnit, tak začínáš nějakým drobným občerstvením před obřadem, pak máš většinou obřad, pak je to teda otázka hostiny, anebo obědového rautu, anebo ještě alternativy, kdy máš servírovanou polévku, většinou třeba v teréně a zbytek je rautem. Kdy se hodí co podle tebe? Tak tohle je spíš otázka, co si přejí vlastně jakoby novomanželé a taky otázka trochu budgetu, protože vlastně zase můžeme ta rautová část může být ekonomičtější oproti klasické hostině, kde nepotřebuješ mít tolik personálu. Není to tak obřadní. My se snažíme, aby i při hostině byli vlastně jako byl nápojový servis, aby nám neodcházeli lidi od stolu. Zase máš o to víc personálu navíc, že tam ještě nápojový číšník u klasického, aby vlastně to všechno mohlo běžet tak, jak to má být. Takže pokud chce nevěsta ušetřit, tak volí formou rautu. Zvolí raut. Ano. Okay. Pokud je nějaká střední třída, tak polévka servírovat a... Tak ono to může být, ta servírovaná polévka jako není nějaká extrémně drahá položka, protože vlastně zase máme možnost udělat tu variantu, že pokud nechceme, že zase všichni musí být zaservírováni, tak většinou zaservírováváme klasickým způsobem jakoby svatební tabuly. Ano. A ostatní mají variantu vlastně polévka v terině, kterou si sami nandají a země zanačená ta terina, mají prostřeno. Je to jako takový střed vůči tomu, že chceš mít tu tradiční část a zároveň chceš jakoby trošku ušetřit nebo si zvolit lehčí variantu. Nemusí to být vždycky o penězích, protože i ten raut může být bohatý, ale zase je to otázka toho páru, jestli chce spíš jako klasičtější, tradičnější svatbu, kde prostě všichni jako sedí a mají vlastně zanesené vlastně ty chody, buď to jakoby 2 nebo 3 nebo i více do chodů. Závisí potom na tom, že když se dělá třeba svatba, kdy je hlavní třeba večeře, tak tam je ještě více třeba servírních chodů, než to, co jsme teďka vyjmenovali. Okay. A může to být samozřejmě jako opravdu různorodě pestré, ale je to takové více tradiční, prostě, že sedíš u té hostiny jako takové. Co za tebe, Terko, nevěsta
řeší nejvíc, nebo co jsou její první otázky co se ohledně cateringu týče? Ano. Já určitě začínám právě tou otázkou, jako co je za ně taková jejich jako ideální představa toho, jak by ten den měl právě vypadat. Jaký vlastně ten pocit chtějí jako prožívat během celého toho dne samozřejmě, protože to jde ruku v ruce s tím cateringem. Podle toho právě volíme, když chtějí takovou větší pohodu, chtějí se hnedka začít povídat s těmi lidmi, mají jich třeba hodně, mají jich 90, 100, 120, tak tam sedět u toho stolu ty 2 hodiny u toho servírovaného jídla je samozřejmě takový svazující, pak tam prostě znamená to, úplně se nechceš zvedat od toho stolu, protože co když už půjdou jako s těma jídlama, takže chceš u toho stolu sedět, takže tam říkám, ale pokud chcete prostě mít spíš pohodu, fakt si to užít s těma jako spoustou hostů, tak radši zvolte ten route, pro ně to i znamená, že nemusí se soustředit na úplně intolerance těch hostů, prostě když pak zakreslujeme zasedací pořádek, soustředit se na všechny ty výjimky, vegany, vegetariány, bez lepky, bez laktózy, ale to jako je toho v dnešní době fakt spousta. Takže i pro ně je to vlastně o to jednodušší, protože na tohle se nemusí myslet, předpokládáme, že jsou všichni dostatečně svéprávní a na tom routu si to vyberou podle těch svých jako nějakých intolerancí. A řešíme to třeba polívky aspoň. A tu už děláme třeba, dáme i plošně třeba ten karotkový krém a už neřešíme vlastně žádný ty jako diety, protože tam máme pokryto jako všechno, což je super. A nebo vlastně jako je tam obsluha, která jako na vyžádání tomu člověku odpoví prostě se vším, pomůže s výběrem. Pokud u toho routu je to prostě takové, máš zaprvé pestřejší, větší výběr, je to hodně rozdělené, takže jako tam si většinou každý najde to svoje a je jedno právě, jestli má nějaké takovéhle obtíže nebo intolerance a jiné. Všechno tohle jídlo se vaří den předem, nebo to vaříte na místě? My na místě vlastně jako jenom dováříme a dotváříme ty všechny věci tak, aby jsme byli schopni vyservírovat všechno na minuty přesně. Samozřejmě ta svatba probíhá nejenom jako den dopředu. Už máš různé plánování, logistiku a některé věci typu demiglas, který prostě vaříš 15-20 hodin, nemůžeš vařit prostě den dopředu. Jo? Takže i některé věci se prostě připravují daleko dřív a je to nějaké rozfázované. Samozřejmě všechno máme připravené dle hygienických regulí, máme na to technologie a je uspůsobeno i pro transport a všechny ty dané věci, tak, aby jsme to byli schopni udělat, jestli chceš mít tu svatbu na zámku, anebo i na skále, nebo prostě na nějaké rozkvetlé louce, kde stvoříme právě jakoby to místo, kdy to místo třeba není. My máme skvělého partnera, který vlastně nám dokáže uspůsobit to, že prostě i stvoříme nejenom si pro zázemí, který vlastně jako potřebujeme k tomu všemu, pokud na tom daném místě není, ale i stvoříme to svatební místo jako takové. Kdybys měl prostě krásnou třeba louku nebo někde, kde by tě to opravdu fascinovalo. Postavíme stán. Tak postavíme prostě různorodý stan, který může být od beduínu až po samozřejmě jako montovanou halu, když to řeknu takhle. Kterou zase různorodě došperkuješ dekoracemi a věcmi, přivezeš sedačky a jiné, že jo. Závisí na tom zase, jako máš koordinaci s výbavou jako dekoratérských polštářků a jiné. Jasné. Terko, řešíš u těch stanů, teďka otázka, nejenom trošičku mimo, ale vrátíme se. Řešíš u těch stanů barvu pokrytí? Aha. Jako barvu to nesmí mít? Červenou třeba, já nesnáším červenou. Pokud chcete hezky fotky, tak ne červená. Ne červená. No modrý by asi taky možná byl takový divočejší. Jo. To je vlastně jsou všichni pravda. takový červený. No. A třeba červená za mě super barva, ale samozřejmě chápu, že jako na to... Tak já jsem červená řepa, víš co, takže... Ty jsi červená řepa. No já jsem řepa červená, no. Když se prostě páškám do logu, no. no tak prostě dobře. Barvy, je to chlápíček. Jediné, co vám ze svatebního dne zůstane, jsou pouze prstinky, vzpomínky a fotografie. Naštěstí s fotografiemi vám dokážeme pomoct. Stačí vám vybrat pouze typ fotopapíru, rozměr fotografie do alba nebo do rámu a ty nejoblíbenější fotografie můžete objednat online. A navíc s kódem DESART20 získáte slevu 20% na online objednávky. Nevím, jak jste na tom vy, ale já tisknu jednou ročně 100 fotografií těch nejlepších momentů. Zhmotňuji tak tím vzpomínky a proměňuji něco digitálního, prchavého na něco fyzické a sexy. Tak to byl obídek. Ano. Svíčková nebo rautík. Musím jít běhej sliny. Vy si u toho dejte popcorn, klidně. Chlebíček. Nebo chlebíček. Co odpoledne a večer? A co dort?
No dort samozřejmě, dort a sweet bar, já většinou vždycky doporučuji, pokud máme hostinu, tak jako záleží samozřejmě vždycky na koordinaci, protože ty mají k tomu nějaké svoje, jako většinou jako niance, ale já mám jako rád, když máme jakoby zakončenou jakoby hostinu, pokud je to hostina, nebo i ten raut prostě sweet barem a dortem. Jo, ten sweet bar vlastně trošku jako kreativnější jako posune ten dort, protože pokud zase jsme schopni a ten dort je buď z naší produkce, anebo i z externí produkce, tak prostě rozservírujeme a buď to rozneseme, je to součástí ještě té hostiny, ale to většinou už bych řekl, že tentokrát nebývá a už je to jako volnější část, kde vlastně založíme sweet bar, oni se jdou klidu vyfotit k dortu, nakrojí si takové to první vykrojení a pak se my zase postaráme o zbytek, jestli je z naší produkce nebo z externí. Jo. To je mimochodem jediný catering, se kterým se taháme o to, kdo jde krajet dort, že my třeba ho hrozně rádi krajíme my. A všichni cateringy nás za to úplně milujou, jakože prostě ježiš, vy to krajíte za nás, to je skvělý, prostě miluju to. A zrovna jenom s řepánkama se o to teda jako perem, že... Jako, takhle, když jsem tam s Honzou většinou teda. Ale když je kousek Honza, necháte tak se dva, že pereme. jo? No jo, ne, jsme tam my dva. Ne, teda, ale to je jediný jste viděli. Dneska jdu krajet já, ne, dneska já. Tak jsme tam pak oba většinou, já podávám aspoň ty talířky, abych se nepřišla nevyužitě, veď. Já bych se bál, že ho rozlomím, nebo že jako to prolezu úplně a... No, to spíš musíš dát těm jako ženichovi s nevěstou instrukci, protože všichni se to snaží jako rozříznout. No, jsme Star Wars. No, jako pokud bys měl laserový meč, tak to půjde určitě. Ale... Ne červený. Ne červený. No, to protože tam měl Darth Vader, že jo? Takže, ano. Já myslím, kvůli té barvy. Na fotku, chápeš? Musíš si vybrat tu pozitivní stranu síly, že? Ano. Já to neznám. Takže tam je to jako důležitý, že si nakrojíš jenom to patro, protože většinou je tam vždycky nějaký proklad, aby to drželo, že? Když má jako třeba víc než jako 2 nebo 3 patra, když máme ještě nějaký větší dorty, tak tam je to jako dobré, když to jako je opravdu nakrojeno jenom lehce a nesnaží se za každou cenu to proříznout až dolů. OK. Stalo se ti, teďka jsem viděl krásné reelsko, jak vlastně byl dort, aby byl velký, tak větší část byla jakože atrapa. Teď jsme o tom debatovali. A pak byl jenom dort, jako nějaká část toho. Dělal jsi to někdy? Jaký vlastně máš na to nějaký názor? Jako v rámci toho máme fakt skvělé externí cukráře, ale tyhle jako dorty není moje priorita, ale Terka k tomu bude mít svoje. Jo, Já mám teda jako jinou historku, kdy teda jako musím říct, že to bylo teda jako elegantně to bylo zachráněný. Kdy v rámci jako našich služeb jsme ještě koordinovali s určitými partnery a ty vlastně si dodávali spoustu jiných věcí. Ale za mě bylo jakoby, vyservírovali jsme fantastickou jakoby hostinu, všechno bylo skvělý. A teďka taková ta scéna z toho, obsluhoval jsem anglického krále, kdy jako špatně nám postavili stůl. A já jsem rozkrájel skoro všech, jako z 5 patrového dortu 3 patra jsem rozkrájel. Už všichni měli. A teďka se zbordil ten stůl a takhle ten dort úplně sjel jako... Kostka ve skluzu. Kostka ve skluzu, ale jako elegantně sjel, že se tomu dortu vůbec nic nestalo. Profesionál. Takže, jako a teď byla taková ta scéna, kdy jako prostě jak ten ještě ten číšník, který odchází, že jo, tak ještě jako rozbije ty jako věci, tak jsem jako si říkal, jestli to mám jako udělat takhle, jak ti ta ostuda jako pořádná, že jo, když to jako nebylo sice jako v naší jako režii, ale tak... To byli rekvizitáři. Bylo to jako... Ale i tak se to povedlo, no. Takže i dort ve skluzu jako proběhlo to. Terko? Ale no, abych se vrátila k tomu poloatrapovému dortu, tak taky dělali jsme teda dřív s cateringem, když jsem tam ještě pracovala, tak jsme dělali, to byly tak 7-8 pater možná ten dort, tak 3-4 byly falešní vlastně z polystyrenu, vím, že tenkrát přijelo to, jak jsme šli obkládat nějaký barák, jo. Prostě přijel obrovská prostě ta jako polopaleta s polystyrenem, začali jsme ho prostě lepit, teďka prostě aby byl kulatý, jak to uděláme, jo. Prostě říkám, kdo máte kružítko velký, takový to z tabule ze školy. A dělali jsme nejdřív to jako polystyrenový základ, ten se potom jenom pomaže vlastně krémem a pak už byly jenom asi 3 možná patra reální, ale prostě mělo to vypadat jako třeba pro 400 lidí a bylo jich třeba reálně 120. OK. Takže na oko, takový Instagram versus realita. Přesně tak. Přesně tak. Večeře, hele, zase to může být různorodé. Máme vlastně různorodé nabídky od nějakého lehkého jakoby rautu, kde začínáme něčím studeným a doděláváme nějaké třeba jenom mini burgery, hot dogy a něco takového lehkého.
nebo zase můžeš mít jako to zpestřené, že tomu přidáme grilování, nebo to grilování vlastně může obsáhnout celek vlastně jakoby toho, že to je jakoby široko spektrální vlastně jakoby menu. A low cost je takový burštík jenom. A to k tomu ještě vlastně jako různorodě můžeme doplňovat jako různé kuchařské show, které máme vlastně dneska v alternativách. Taco Station, Pizza Station, protože teď je to taky hodně populární, že chtějí vlastně tu pizzu na té svatbě. Okay. Takosky vlastně jakože takové mexické nebo quesadilla. A to dělají vaši kuchaři nebo na to máte nějaký napojení na partnery? Ne, to děláme všechno, to děláme všechno my a zároveň k tomu máme vlastně jako samostatné jakoby výbavy, kde je vlastně kuchař a dělá to před těmi lidmi a ty si vlastně vždycky můžeš přijít a něco si vzít, že je něco nachystáno, a nebo si počkáš a udělá se ti vlastně na přání, ať už mini pizza. Srdíčková třeba. No, to srdíčko je... To ještě nemáme tak vychytaný. Jako nemáme to ty srdíčka, že bychom dělali jedno ale jako druhý. Ale to Míša, víš. Ale jako ano, poradil si s tím kolega. A ještě vlastně děláme sushi poke, nebo palačinky, když si něco sladkého. Jako udělat takovou jako station, kde tohle jako je taková interaktivní věc, kde si můžeš i za tím kuchařem dojít, popovídáš si s ním, když tě něco z toho baví, tak aby si prostě jako získal ještě větší zážitek, že dostaneš třeba recept nebo prostě jako nějaký tipy na nějaký svý domácí věci. Hodně se snažíme, jako pokud můžeme a máme prostor s těma lidma i jako komunikovat a udělat jim vlastně tu zábavu, protože seš tam s nima relativně dlouho a už je většinou takový to jako první ta vlna je ten obřad a to jídlo po tom obřadě je vlastně to jako, tam je takový ten stres, jestli ženích nevěsta neuteče, pak jestli ta svíčková jako bude opravdu dobrá, jako jestli to jako opravdu za to jako stojí, jo, a pak jsou všichni jako taky už jako hodně v klidu, vyklidněný, víš, takže už se každý hledá jako by to svoje. A pak to není to jenom o tom, že seš třeba jako bar v obležení, že jo, kde zase všichni třeba právě, jak se dostaneme k těm nápojům, že jo, co si chtějí. tak i někdo prostě někoho baví to vaření a prostě tam zase že tam není založený jako nudný guláš, bramboráčky a jiné takové, i když to samozřejmě taky umíme v jaké interaktivitě, ale aby to bylo takový jako zajímavý, pestrý a prostě doladilo to tu atmosféru toho zážitku, prostě toho svatebního dne, kdy já vždycky říkám, že pokud si jako dobře vybrali, tak je to na celý život, že jo? Takže v tu chvíli ta investice do toho se lehce vyplatí, že jo? Jako do toho cateringu. Máš to jednou a pořádně. Reálně to je 50 Kč na den. A ještě mám takovou jednu věc, že jako kdo si bere catering od nás, ten se nerozvádí, takže to mám jako přidanou hodnotu, kterou samozřejmě bereme na sebe my, ale berou ji na sebe i ty novomanželé. Že? Tak. Je to takové jako spojené, jako něco, co nás jako úplně jako udržuje. Jako. Říká ten, kdo není ženatý. Nevěsta s tebou řeší jídlo a ženich pak, hele Honzo, a máme i nějaký alko? Máme alko i nealko. Co všechno z alka jsme schopni vymyslet? Z alka, cokoliv by si přál. Nějaký prosecco bar? Prosecco bar může být určitě. Rumový bar. Tequilovej, k těm tacos. Hele, může být vlastně prakticky cokoliv, protože máme partnery, kteří jako zajišťují vlastně nápoje z celého světa. Ať už by si říšel a řekl, tohle víno chci. Pokud by si byl i takový, jako že opravdu piješ třeba ročník 67 a máš opravdu rozpočet, tak ti dokážeme asi najít jako cokoliv by si chtěl. Jinak standardně vlastně začínáme nějakým třeba velkým balíčkem s těmi kanapkami, s tím drobným občerstvením, takže tam máme nějaké to prosecco, nealko prosecco, v alternativách prostě s nějakým jako džusem, limonádkou, pokud chceme i něco jako nealko. Potom v průběhu vlastně jakoby zase je to otázka toho... To je to jídlo, co má nevěsta u těch příprav, jak už trénuje, chystá se, dělá... Prosecco na džus, jenom na přípravy, pak neblbni. I tak, hele, může to být alko i nealko v jakékoliv verzi, protože dělali jsme i třeba spoustu nealkoholických svadeb, jako, kdy opravdu jako nikdo nepil. Já se vůbec nedivím. Jako jo, ale samozřejmě... Na mé svatbě tvrdý nebude. Jakože ale vůbec nikdo nic nepil. Dělali jsme třeba mormonskou svatbu, kde jako... Mormonskou. Kde, jako, teda oni si rozšoupli, protože tam bylo 5 lahví vína. Ne. Byla to svatba v kostele, mimochodem. A jako
tam jako, když mi se někdo ptá, kolik toho tak jako ty hosté můžou vypít, tak jako mám vlastně takovou jako historku právě tuhle, kde jako na 50 lidech je 5 lahví vína. A pak mám jako historku, kdy můžu říct, že jsem si to fotil jednou a byla to jako laguna z prázdných lahví, kdy prostě jako neutuchající jako fronta na baru a v té frontě si stál třeba jenom 5 minut. Ale byla tam furt fronta od 3:30 do třeba 10:30, kdy už to opravdu potom opadlo. Jo. Ale jako, kdy můžu říct, že jako o jídlo nebyl prakticky vůbec žádný zájem. Rád jsme doplňovali třeba 2krát, ale na tom baru to bylo jako neskutečné. To byla liga nesmrtelných. Jako, kdy sám jsem se zapojil prostě jako do toho, že jsme byli třeba v 6 na baru. Nedáme mi náhodou nealko? A jako když ke mně přišel pán a přišel po 15. a říká 1 Cuba Libre, mínkoli, takhle jako aby jako takže jsem vlastně jako takhle tou kolou tam a on perfektní a přišel a furt stál. Okay. Takže jako víš co, takže jako tohle je prostě otázka, to já vždycky říkám, a jaký máte hosty? jako. Pravda. Terko, na tebe to mě zajímá, protože já se potkávám čím dál tím častěji s variantou, že vlastně tam se na svatbě se podává pivo, víno, ale tvrdý ne. Potkáváš se s tím taky častěji, nebo? Ještě bych tomu připojila koktejly. A pak jako ano, pak panáky ne. Ale jako, že by bylo jenom jako prosecco, pivo, víno, to nemýváme my třeba asi. Jako, když už tak máme ještě jako ty míchačky. Koktejl jsem si možná jenom nevšiml, protože já řídím. Jasně. Ty jdeš jenom to pivo, víno, jo. A že vždycky jako říkáme jasně, třeba tatínek přiveze nějakou tu slivovici tam takhle jako bokem a kdo si jako bude chtít dát toho panáka, tak si dá tu vodku z toho skinny bitch, jakože si ji nechá nalejt samostatně, nebo prostě ruma. Ale ty panáky opravdu minimálně. Ale jako je jich fakt málo. Když už tak je to nějaký gentlemanskou, tak mám tam pár lahví nějakého lepšího rumu, nějakou whisky, koněk, něco. Jasně, ale já vždycky říkám teda, že lidi jsou tak trošku ovce a ono jako když jim to tam nenabídneš, jako to samotný nenapadne, já nechybím to. Tím pádem jim to na ně nechybí, přesně tak. A kdybych to mohl přidat asi já, tak ono taky závisí potom trošku na tom rozpočtu, protože pokud máš, dejme tomu větší budget, tak vlastně v tu chvíli jako tyto všechny věci jsou neomezeně a nemusíš řešit, jestli prostě tam máš ještě navíc tvrdý, nebo prostě máš koktejly, míchané drinky, nebo prostě jako různé koutky, které jsou prostě založené. Ale i u nás a hodně často jakoby využívají vlastně lidi nebo hosté vlastně, nebo manželé možnost toho, že volíme takzvané alternativní možnosti nápojů. Jo, že buď to jsou místa, kam jezdíme a třeba majitel toho místa si provozuje svoje vlastní nápoje, takže v tu chvíli řešíme třeba pouze jenom jídlo, a nebo vlastně řešíme alternativu, že si prostě chtějí dodávat prostě nápoje svoje, aby ušetřili. Ne vždycky jako je to věc, kdy ušetříš, ale samozřejmě, když máš tu ligu nesmrtelných a znáš své hosty, tak pak jo. A pak ano. A nějaký známý pály doma? A máš jakoby taky... Nikdo nedělá, nebo To je zakázaný? Já nevím. Je to zakázaný? Jenom tak 10. No, takže jenom abych to shrnul, vlastně jsou 3 varianty vlastně možnosti nápojů, kdy buď to poskytuje to místo a my vlastně přijedeme a vlastně staráme se pouze o jídlo, nebo je alternativa, dodáváme všechny nápoje sami, a nebo je alternativa toho, že si prostě chtějí dodat buď to určitou část nápojů svojí, a nebo jako veškeré svoje nápoje a my vlastně dodáváme sklo, led, ingredience, barmana, číšníky, rodebaras a veškeré sklo, protože spoustu svatebních míst nemá vlastně vlastní inventář, je to jako za mě naopak lepší, protože zase když ho mají, tak ho většinou mají hrozně málo a ne vždycky bývá jako jednotný, což jako zase při té niance prostě jako... Nemusíš spolehat na talíře cizí. No my stejně všechno vozíme kompletu, protože v případě vlastně cateringu od nás je dostatek talířů, vidliček, prostě prakticky všeho. Vezeme. Ten, co se rozbíjí, to je jen tvůj nebo jejich? Tak ten, co se rozbíjí, záleží, jako když pokud chtějí, tak jako vybereme nějaký artefakt, který jako si to rozbití zaslouží, že jo. OK. Pak jsem měl ještě jeden dotaz a to je, že potkávám se s tím, že hromada svatebních míst se snaží nabízet co nejvíc služeb od sebe. Často je to spojeno s cateringem. Co ty a tvůj názor na to? Nebo to skipnem?
No tak tohle je spíš otázka asi na Terku, protože jako já nemůžu, pokud má pravidlo, že prostě to tak je, tak já tam samozřejmě v tu chvíli neudělám nic a jako... No pak to je škoda, že na tom místě akorát nebude, že jo? Ano, no tak jako nemůžeme si tam jako vyzkoušet... No tak můžeš to vyplatit třeba z nějaké jako, exkluzivity nebo z nějaký... Taky už se nám to jako by stalo, že si nás jako někdo zaplatil si takzvané jako by v úzovkách výpalné za to, že tam prostě může být někdo jiný, protože jako ano, všichni děláme to stejné, ale ne vždycky výsledek je ten stejný a ten přístup a prostě jako to, že v úzovkách někdy zaplatíš i extrémně množství peněz a ten zážitek, který by si za to měl dostat, takový není. Takže schází, no. My se snažíme, aby to opravdu jako za to stálo, ať už máš prostě jakýkoliv rozpočet, na kterém se dokážeme jako shodnout a dokážeme prostě jako zrealizovat ať už extrémně bohaté svatby, nebo i samozřejmě nějaké, které jsou ekonomičtější, ale snažíme se, aby ten servis a tu přidanou hodnotu dostal prostě každý stejnou. Aby toto nehraje rozdíly podle toho, kolik zaplatíš. Ale je to otázka toho, my jsme se domluvili, máš nás a ten zážitek pro tebe musí být vždycky. Tady by třeba bylo fajn zmínit, že vlastně i ta kapacita na ten svatební víkend je třeba jako 2 svatby, i v ideálním případě vlastně za víkend, aby právě to bylo primárně o té kvalitě a ne o té kvantitě. To taky je docela výjimečný oproti třeba klasickým větším jako pražským cateringům. Honzo, Terko, moc děkuju a vy ještě neodcházejte, protože jsme se domluvili mezi stříhama, to jste neviděli, že pro naše podporovatele na Hero Hero, pokud si vezmete Terku na svatbu, už vdaná je, není? Jo, je. Sorry. Nebo Honzu, ten vdaný není. Tak za platební bránou Hero Hero máte 10% slovíčku. Tak se na vás těšíme. A my se vidíme v další epizody. Já mám hrozný hlad. Tak máme? Nebo ještě to...